Strana 46, příklad 3c. 12 531 děleno 6. Napíši si to více vlevo, abych měl víc místa. 12 531 děleno 6. Jedničku zatrhnout nemůžu, je menší než 6, ale 12 už ano. 12 děleno 6 rovná se 2 a hned násobím. 2 krát 6 rovná se 12 a kolik je 12? 0. Sepíšu další číslici. 5 děleno 6, to nejde, 0. 0 krát 6 rovná se 0 a kolik chybí do 5? 5. Částečný zbytek je menší než dělitel, fajn, sepíšu další číslo, 53 děleno 6, 48, že jo, je 8. 8 krát 6, 48 a kolik chybí do 53 a kolik je 53 a 5? Sepíšu, jo, 5 je menší, to bych zapomněl, 51, takže zase 8. 48 a kolik je 51 a 3. A to je všechno, zbytek 3. Tak a teďka zkoušku, já ji napíšu tady pod. Takže 2088 krát 6. Chtělo by to rovné pravítko. 6 krát 8. 48 a 4, 6 krát 8, 48 a 4 rovná se 52 a 5, 6 krát 0, 0 a 5, takže ta pětka bude tady a 6 krát 2, 12, 12 528 plus 3, tohle, aby se mě tady nepletlo, ale potřebuji to podtrhnout. Tak. A máme tady 11 a jedničku přičteme 3 a tady už se to jenom opíše. Takže 12 531, 12 531. Fajn, počítal jsem dobře. No a váš příklad je tento, takže zase na potřebnou dobu si přerušte video a vypočítejte příklad 425 860 děleno 3. Zkontrolujeme si to, tak... Já se podívám, ano, i já jsem počítal dobře, no a váš výsledek je 141 953, zbytek 1. Tak, dobrý? Ještě ne? Tak by to chtělo ještě něco na procvičení. Šipka nám ukazuje, že tam ještě nějaký příklad bude, který budeme počítat v následujícím videu.